And then Niedermeyer. Joseph is back in net. It's Detmars. Big drive. He scores! Adam Detmars has drilled one into the net. And Team USA has a 5-2 lead with 17 and a half to go. And they're going to win this World Cup. And what he did for the first two periods of this game, flat out amazing. He gave his team a chance to win. His team took that opportunity. And in the third period, nestrašil, ale musí schovat zpátky. Polášek. Kubalík. Kubalík se ještě dostane. Jedné střele vypálila. Gól! Gól! Je vyrovnáno. 10 sekund před koncem. Střela mezi Čiliakovi Betony. A tahle hala se asi zbogí. Martin Nečas dává svůj první. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisů. Ale Kotouč se odráží na švédské hole, Vampola u něj bojuje. Boráček počká v detálu, Rakůnek je pár, gól! Gól! Rakůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Kachna, toto letělo! Vypadně vám jäten, vielä Toivolle, vielä jatkoo. 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua, Toivo, vetäkää! Laua, helvinen laua! Ei voi, ei voi, ei voi! 2 sekuntia aikaa! 2 sekuntia aikaa! Ja Venäjä on lyöty! Venäjä on lyöty! Peter Magnus Shabon. Wait, feed, Stone shoots, scores! Mark Stone with 2 seconds!